Takže čau lidi, tímto bych vás chtěl uvítat u prvního dílu z naší Minecraft Let's Play série. Když tak dneska máme v plánu asi udělat nějaký ten branch mine, udělat si baráček. Branch mine budu dělat já jsem se ještě nestihl přejmenovat, ale budu se do druhého dílu už se přejmenuju na jméno Panda. A když tak, jenom abyste se nedivili, že tamhle máme pec, postele, crafting table a truhlu. Já našel klej. Tak se nedivte, protože jsme jakoby natáčeli, teda nenatáčeli první díl, ale mně se to neuložilo, že jsme měli menší chyby. Enderman, nekoukat. Já ho viděl, já udělal branch mine. Takže tak jo, a vykraftím si tady žebříky. Tak, jo, to by mohlo stačit. snad mi to dřevo dá. Nějaké základy. Ty voho, Enderman mě tady štve. Tak já už jsem začal dělat branch mine. No, chci si tady rozkrat nějaké ty věci. A když tak lidi, ještě v dnešním díle máme v plánu si asi udělat ještě nějakou tu natáčecí plošinku. Teda pokud... Dobrý, mám s sebou teda... dřevo, tak já si vykraftím pec a udělám si železný krumpáč. Teda pokud nám na to zbyde čas. Jinak... No, Co? to neuvěříte, v prvním díle hnedka bum, Co? že nevíš, co jsme našli, kámo. Co? Zkus si tipnout. Je to něco modrýho? Dia? Lapis? Lapis. No, trošku světlejšího modrýho. Zkus si tipnout. Dia? Jo, Ne. jo. Mám tady... Nevěřím. OK, takže mi už došlo dřevo. A jinak tato série by měla vycházet v pondělí, středu a pátek, teda pokud nám zbyde na to čas, tak budeme natáčet v pondělí, středa a pátek a možná, že by nějaký ten díl mohl být i ve středu. Kámo, 4 Jenom dia. abyste věděli. 4 dia. Cože jo? Jo. Další. Ne, jenom jsem mi odkopal. Si pak vytěžíš ty. Jo. Takže ty jsi žilnej. Já jdu hledat. Kam pak se vydáme? No, vydáme se tudy rovně. Třeba najdem další dia. Redstone. Když tak lidi, dejte nám vědět do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme jakoby dávali do pozadí nějakou tu muziku, nebo jakoby takhle, jenom ten soundtrack, jakoby ne písničku, ale jenom tu stopu zvuku.
já si zabiju nějakou tu krávu. Zabij. Protože už nemám hunger. Ale... Meč. Tam je ta kráva. A chtěla by to najít nějaký ty prasata. No, zabij. Maso už mám, naštěstí. Ale třeba, hele, já jsem přišel na to, že styky ti vydrží na, díl než normální dřevo, hele, kolikrát. Kdo dával pít ten clay? Já? Počkat, že by to bylo naopak. Ne, tak dřevo vydrží díl. Dřevo. Ne, dobře, já jsem zkoušel pokus, co vydrží díl. Halo? Co? Tady mám stejky. Jo, když tak lidi říkejte, jestli bych si měl pro příští video ty zvuky stěšit, anebo jestli jsou takhle v poho. Baráček bychom už měli hotovej. Omlouvám se tyhle lidi. Tady. Přesně ten blok dveří mi to nedá. Já jsem to věděl. Tak. Já to udělám do stylu šachovnice zas. Jo, to je hodně prostě. Mám vytěžit ty dia, nebo si je vytěžíš? Já je vytěžím. Teda alespoň jedny, abych vytěžil. Jo, tak je tam. Pořád stojíš nahoře, jo? Jo. Nebo tak mám už jít za tebou? Jak chceš? Tak já jenom dodělám to, aspoň tak trošku podlahu. Dobré, už jenom chvilka. Jak dlouho natáčíme? 11 minut. Myslíš, že ti to dá? Na to jo. No co, tak když tak by tady to video bylo kratší, no. Jo, když tak lidi, dejte nám vědět do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme jakoby, třeba když bychom dělali ten branch mine,
tak jestli byste z toho chtěli nějaký ten timelapse, anebo jestli ne. No. Protože to je pro nás jakoby taky zásadní věc, protože podle mě by vás asi nebavilo vidět prostě jenom jak furt kopeme a takový, takže nás napadlo, že bychom z toho udělali prostě jenom takovej třeba vždycky půlminutový timelapse, jo, a takový. Takže, když tak dejte vidět, tak ty jsi tady? Jo. Jo. Můžu tě hodit do té lavy? Za odměnu. Ne. Ty zavíš k těm dia? Jo. Teď už vyházel jsem bordo, protože jsem měl máno místa. Teď už nemám. Jo. Tu, vidíš něco? Dej mi krumpáč. Já Krumpáč. už ho zničil. Krumpáč. Já ho zničil. Krumpáč. Ale mám ještě 3 železa. Takže ti... Uděj mi krafťák. Jo, počkej. Tady místo dirtu. Máš ho tady. Jo, už ho mám. Ha? Aha. Niga. Moje železo. A tvoje máma. Ty Bylo vole, by to forču. počkat. Kámo, tady jich je 8. Aha, Tak trošku. počítám. No jo, ta matika. To je jako na to, že jsi na střední, tak tvoje matika je docela špatná. Moje matika je na špatný. Tak asi, počkej. Asi to už budeme ukončit. Jo. Když tak lidi se teda omlouváme předem, že ty videa jsou kratší, protože je to z jednoho protože to je prostě zapříčiněno YouTubem, protože teď se s tím nějak zkoušíme to, jakoby, jak bych, no, asi tak, nějako, no, že s tím zkoušíme něco dělat, aby jsme prostě mohli na... Šakovnice s trávou, jo, to nevypadá špatně. Jo, takhle jsem to prostě měl v plánu. Já jdu teda na jednu postavu. Já jdu na druhou. Jo. Takže... video. A tak no, takže... do kamery, prosím. Jdeš? Parkour, op. A když tak teda bys... Takže pro tento díl by to bylo už všechno. A chtěli bychom se teda s váma rozloučit. Takže čau a u dalšího videa... A u dalšího videa čus.